Univerzita Palackého letos slaví 75 let od svého znovu otevření. Tradice vysokého školství v Olomouci ale sahá do mnohem hlubší minulosti. O tom, jak kdysi vypadal každodenní život studentů, jsme před časem tady v Konviktu natočili reportáž. Dnes je tu umělecké centrum univerzity. V 17. a 18. století tu ale bydleli studenti jezuitské univerzity z bohatších rodin. Říkalo se jim alumni. A ti někde museli jíst, spát, mít se a konat tělesnou potřebu. Celý ten Konvikt byl velmi reprezentativní, protože samozřejmě šlechta chtěla, aby její potomci tu bydleli ve velice solidních podmínkách. Početné služebnictvo muselo zajistit i teplo. Do kachlových kamen se přikládalo těmito dvířky schodby, aby panstvo v místnosti nebylo rušeno. V Konviktu ale překvapivě fungovalo i hypokaustum, jak už staří Římané nazývali důmyslný systém horkovzdušného ústředního topení. To topeniště bylo zvenku, že? A protože jsme v přízemí a tam mohlo být něco přistaveno. A tady těmi průduchy, že šel teplý vzduch do místnosti, zřejmě horem, že? A také z části mohly těmi průduchy pod podlahou. Zbytky systému se zachovaly v dnešním ateliéru keramiky. Kdysi tu ale bývala refektář neboli jídelna. A tady se hodovalo tak, až se zbíhají sliny ještě teď. Důkazem je vánoční jídelníček z roku 1777, který Jiří Fiala objevil v archívech. Polévka s krupkami a jitrnicí, vepřové karbanátky se žlutou řepou, telecí hlava v bílé omáčce, pečená hovězí kýta, fazolový salát, sklenice vína, cukrovinky. Slušné. Nejsme informováni o tom, že by tu byly nějaké sprchy, to neexistovalo, že ani k vany, ani koupelny. Jenom je nařízeno, že před jídlem si konviktisté musí umýt ruce. Dnešní studenti mohou svým předchůdcům závidět. Měli totiž právo neomezené konzumace piva. Tuto výsadu jim ale císař přes velké protesty zrušil. Protože by pak prý na přednáškách spí a zejména na duchovních bohoslužbách. Po dobrém jídle a pití bylo třeba se vyprázdnit. V ubikacích měli studenti pod postelemi nočníky a dole v přízemí byla společná latrína. Na tehdejší dobu mimořádný luxus a soukromí si mohl dopřát jen regent, správce konviktu. V jeho někdejší kanceláři se zachoval suchý záchod. Takže se právě teď podíváme, jestli nám tady něco naši předkové nezanechali. Možná je všechno, takže abychom nebyli překvapeni. Z toho záchodu, odvětraného pěkným okénkem, šla roura až dolů do moravního ramene. On tady zřejmě i nocoval, že, v této místnosti, takže neobtěžoval své služebníky, aby vynášeli každé ráno, jak se to dělávalo, co tedy se nazbíralo. Že. Po zrušení jezuitského řádu a přesunutí Univerzity do Brna v roce 1778 obsadila Konvikt na dlouhých 200 let armáda. Studenti se sem vrátili až na přelomu tisíciletí, kdy budovy získala a nechala zrekonstruovat Univerzita Palackého.